Takže bych pozor, pozor klouže. Jdem? Tak já mám tě mladé nohy, to píš mu tě My se to mám takzvaně chlapy. Jako čekal jsem všechno, ale musím jako tady vysvětlit, že má být po schodech. Jsem fakt nečekal. Nice. Piču, kamoško. Já chodím na Travise Scotta, ale nechodím na takovou dědoušku už. To byl banger jak blázen. Totálně. Jako šel bych fakt znova. Přemýšlel jsem, že bych jel ještě do Německa, jak bude. Protože to nemám tak daleko. A byl to banger, no. Jo, what's up? Jejda. 80? OK. Tak nevadí. I tak to bude docela dlouhá štrka. Tak to je ono? Jo, bolí mi se, že zametá hlava, jakoby. Počkej. No běž, jo? To je jaký smak, ty vole. To co je? A to počítá ty schody. Ave Maria. Jo, tak teď jsme udělali zrapas. To vždycky bývají ty obrovské protesty, že jo? Co? To vždycky bývají ty obrovské protesty. Kam teda byli jsme došli do Bratislavy, do historické města? Zábavní park. Počkej, podržím limitu. Ty magore, hej. Stop it. Get some help. Zkusíme tohle para. No. Vodě, ale možná to zůstane na jeden stranu. Musíš, že budeš bojovat teďka se mnou. 68. Ty má to teplý jak zimr, ale... To pálí jak silně, vole. Kamuško, to je extrémně teplý, hej. Jebe ti, tak to je nahřát tím slunkem. To má spánou prdel. Dobrý, štíš? Jo. Ještě dobře. Ještě na chvilku, no. Máme jako domů, že třeba 20-30 sekund, no, ok. Coaches in this corner are Frank Artnak, Valton Ismailovic. Tak dál, opravoval. Hey, René and Ahmed. My team is Dino, René and Ahmed. Co to kurva? This happens to me for the very first time, but thank you. 22 fights, 15 wins, 8 finishes, 2 no contests and 5 losses. Pane bože, to bylo teďka malý nahej Magard, ty vole. Že co? Že tam vykukoval nahej Magard z koupelny, ty vole. To fakt? Čau. Prosím? Ne, jenom livestreamujeme jakoby z pohledu fanouška. Nebudeme otravovat. Jo? Tak lidi můžem, nevím, Mike? Víš čo, čakáme teda životný zápas za 3 okay. hodiny, nevím, okay. takéto rozprávať teraz, sorry. Neviem, čo bude. Hodně štěstí. Ďakujem vám. Vlastně jsme tak... Ahoj. Hodně štěstí. Ahojte. Čau, čau. To je první rozhovor, ty vole, ještě s Paradiserem. Shit, s Paradiserem. Chápete to? Chápuje to naopak. Čo budeš sa mať o to spýtať? Naopak som zrel, chcel by som opustiť na to. Čo to je, jo?
prvom rade, ako to celé začalo. Prišiel som do života človek, je už vo mne zasilal plamienok, meno je Danny Stein, ktorý ma nakopol, povedal, poď po stránca, že vám budeme makať. Rekreačný záber. Tak kde napadne? Čet, nemá to zač? Škoda, že nemůžu rychle zoomnout. Ale dlouhá noc, na. To bylo ultra, ultra buba, ultra S, ultra, ultra, ultra. Buba ani ne, ale S byl, no. Ano, děteli. Musím jenom Pan jazyk. Ten se nehne, čet, ten se nehne, to vám říkám. Má bohužel skladinou bradu. Bude jenom dva. Monťák nejde. Díky. Bože. Tak co dáme? Na Tatru sa blízka Romy divo bijú. Poďme, bratia, nech sa nepobijú. Deti, zoberte aj babičku, zo Bratislava. Čo je kokot? BL kočet. No, nothing. Just I just maybe that's just like type you. Yeah, just like I would just wanna just only. Very good weather. You know, sometimes reach you maybe later. Here, that is fine. And you? Where are you from? Okay, that's a far away from here. Díky. It's okay, Tula? If you don't give me. Svízo, 150 na točky, Dimočka. Máš? Dá mi, dúfam. Keď ma ojebe, tak dojde na Maltu a ti šlapne na krk. To je internet. Ja som to nevnímal, pretože šlapne. Ha? Áno? Áno. Kamoš chcel z oného, z... On môj slovenský? Asi je, ale akože... Tak to je takzvané takhle, vole. To není takhle, to je takhle. Na onom. Ústia sa vzkára bez krotu sa minútu, akoby je. Gifted subscribe. Monty, to si máš nechat na kick. To si máš nechat na kick, co blázníš? Tady 30% hnedka odlítne. Na kicku bych měl 95% a ne 70%. Neblázni. Ohol se. Počkej, kdo dostal sub? Ty vole, mám jenom dostal sub? Tak to čumím. Ty vole, nazar Patriku, vole.